Takže dneska naposled. Teď je ten moment, kdy jsem tady naposledy se svojí nejbližší a sestřeničkou. A jdu jakožto naposled po 3 rokách na statek, kde jsem jezdila. A dneska si sem jdu pro věci a jdu se rozloučit. Můj Fafpony už na mě kouká. Benji! Ahoj! Ty se jdeš se mnou rozloučit. Jo, všichni jdete. Ahoj! Jdete všichni, jo? Poniny, můj poniny. Tu je. Ahoj. Ahoj. Naposledy otevírám. Ahoj, lásko moje. Vlastně tady to Benja, tak ano, tak vlastně to je podnik, kterýho jsem tady já jezdila, když jsem tu byla. Vlastně s tím jsem začala vlastně pořádně jezdit a celkově všechno. Vlastně, jo. No a prostě teď se s ním jakoby jdu rozloučit, protože si asi nikdy nesednu na jeho hřbet. Takže se jdu tady se všema rozloučit, jdu se vyfotit a tak. Takže jako první jsem se rozloučila tady s našima s našima hříbátkama, jo. Tohle je Merlin, jo, když tak. Jo, jsme se náži, Slide. A tohle je teda Merlin a tady to je Mikey. Viď? No ano. Takže naposledy s klukama, no. Lásko. No a vlastně teď vlastně zítra, tak je Benziskovi 9. Teď mi klade prach. Je mu 9. A já s ním vlastně slavila teď 2 roky. A teď by to byly 3, co bychom udělali narozeninovou výšku. Jenomže bohužel není. No takže první vlastně za Benju se ještě stavím, ale teď jdeme ano, k ostatním koním se rozloučit. Rolek k nám nepůjde, protože ten je ten je v trávě zabouřený, takže si za ním musíme dojít. A vlastně potom ještě zbývá Havran a Valča s Iskou. Ale Isku, jak se nemůžeme najít. Počkej, už jde, stoj. No pojď, kluku. No ano. Na Erolkovi jsem vlastně v podstatě nějak nejezdila, to spíš tady Valinka. Ale taky jsme občas spolu měli krásnou výšku a to, viď? No ano. Jsi krásný. Ano. Ahoj. No, takže prostě s Erolkem jsem nějak nepracovala, ale byla jsem přece jenom tady s ním ve styku docela často. Takže tak. Takže ty se tam teď mazlí a já jdu za zbytkem pomalu, ale jistě. A tak, jakože to si budem, vlastně ani nevím, jak to mám moc komentovat, je to takový těžce složitý, tam to je jízdarna, ty vole, kde vzpomínají jako fakt hodně. Ahoj! Jo, takže vlastně popravdě ani já nevím, jak to vám tady popisovat, prostě to budou prostě jenom záběry z toho, jak se jdu loučit, viď, Havran. Ano. Ahoj. Ale koukej na ní, jak nás povolání Havrana. No a teď to je Valinka, stejně se jmenujou, ano, Valentína, Valča. No takže ta bude mít asi zase půjde připuštěná, takže nepoznám sice to hříbě, ale stavím si tady určitě. Takže Valinka, to je poňce vlastně, na který jsem tu vlastně byla úplně poprvé, tak tu jsem poprvé vzala na vodítko na trávu. To byl úplně první kůň, s kterým jsem jako nic dělala, takže Valinka, ano, viď? No, takže tady ty máme za sebou a teď už zbývá poslední
Iska, ale tu absolutně nevíme, kde jako je, jo. Takže Erolek ten taky někam odešel. Ale poslední koňo, s kterým se jdu rozloučit. Pak si jdu pro věci a ještě chvíli budu s Benčiskem. No a potom Endishus. Ukončený příběh tohle tady. Jakože Erolek objeven a do Isku musíme najít ve vedlejším vlastně výběhu, no. Erol! No, krásný nádhera. Papa Erolku! Papa Erinkus! No, já se vrátím ještě ve čtvrtek. Jo, vím, spolu máte ještě několik zážitků. Ano, myslím, Papa koně. Tak, s Erolkem jsem se teď definitivně rozloučila, protože sem už nepůjdeme a teď půjdeme jenom zkusit se podívat po Isce. Pak budu chvilku s Benjou, no a věci a jdu domů. Jakože asi, jo promiň, jakože asi jediný pozitiva jsou to, že vlastně tu Valču nenechávám samotnou. Že tu Valinku nenechávám samotnou, ale bude tu mít svoji nejlepší kamarádku. Dobře to? No takže to jsem jako ráda, no. Papa Čičo. Papa Čičo. Papa. No jo. No ano, jsem tady. Ha, jak ten Merlin leží v té senáži? dělej. Ahoj. Pojď. Pojď. Merlí. Tak to je hrozně roztomilý. Merlinkos. Cute. Lin to bude ukázkový kůň. To bude on to bude poník, jo, ale až bude větší, tak to bude moc ikonický poník. A Iska, to netuším. To bude někde vzadu ztracený. Penízek, to je prostě má láska. Veď? No jo, příjemný. Teď tady uspává Merlina, Majky tu žere. A to no. Jako jsou krásný rozlučkový chvíle tady, no. Krásný. Veď, Valenko. Koně. Benji. Ano. Takový ušák, ano. My jsme připraveni teda. Jo, mám tady všechny věci snad. A opouštím to tady. Jo, já vezmu ještě nějaký to jídlo pro Benji. Like I'm not good enough. I feel inferior. You can call my bluff. Nebo já ti někdy přijdu, ano. Tak já no. I feel inferior. Like I'm No jo, papa, kozenky, papa. Papa, ty vždycky jsi zvědavá, viď? No. Já nevím, jestli ještě tady něco, nějaký zbyteček. Už tady nic Takže beru můj Uber, aby to nespadne. Takže teď jsem se definitivně rozmýšlela se všema. A jdem teda na vlak. A já vlastně ani nevím, já na to asi nějak teď slovy nemám. tak nějak tady zakončit. No, já uvidím, až to budu doma sestříhávat, tak možná vám ještě k tomu něco řeknu.
netuším, nevím. Ale s koňma a s věci mám, takže to teď už vlastně beru jako za ukončení, ale pro mě to asi jako úplně ukončení není. Ale jakože samozřejmě je tu spousta možností, jakože bych sem třeba občas mohla přijít nebo to. Ale už to nebude takový jako dřív, chápem se. Takže já vám k tomu ještě třeba povím potom, až třeba odjede Valča, protože to budu čekat na kamaráda. Takže až odjede Valinka, tak bych vám, když tak v tom průběhu třeba budu čekat, tak vám to řeknu. Takže Valča mi teď odjíždí. No a já to teda mám úplně brutálně rozmazaný, takže no, nevadí. Já teda jsem teď vlastně tady jako, já vůbec nemůžu mluvit, jo. Doufám, že jako to tak trošku chápete. Ale tady ten vlog asi bude, nebo vlastně tady to video na tomhle tom účtě, tak je vlastně poslední s tady těma koňma a to, protože tahle kapitola teda končí a začne někde nová jinde, ale nebude to nikdy takový jako tam, kde jste prostě začínali a byli jste tam určitou dobu na to si tam zvyknout celkově, jak to chodí. A vlastně tady vedle ve vesničce tak je taky jedna možnost, kam budu chodit a tam asi nejspíš budu chodit. Dneska tam možná zavolám jenom skrz místa a nějaký informace a pak se jim ozvu, až to proberu doma s rodičema. No ale tady jsem se teda rozloučila, jo, tady vedle sebe mám věci svoje a tahle kapitola tady s těma koníkama, zvířátkama, všechno prostě končí, jo. Vlastně asi všichni se mě ptají, jaký je vlastně důvod toho, proč já tady dál prostě jezdit nemůžu na těch koníkách, co tu jsou. No a prostě důvod, proč já vlastně tady nemůžu jezdit, tak je vlastně, že ta trenérka vlastně, co vlastní ten statek, no tak nemůžeme poskytnout to, co já jakoby očekávám. Ona mi poskytla ty základy, ale nemůžu se tady prostě posouvat dál. To je jako první, důvod, proč to bylo. No prostě druhý důvod, proč nebudu pokračovat. Teda první. Druhý důvod je, že vlastně tady má strašně nízký koně na mě a na mojí váhu a celkově všechno, takže tu nemám ani jako prostě nějaký jako koně, na kterém bych jezdila. Máme tu prusáka, toho Erolka, toho černýho vysokýho. Jo, já vám sem nakonec zložím i fotky, s kterýma jsem se jakoby, co dám i na Instagram, na ten můj účet jako poslední, jako rozlučkový fotky. No a vlastně na Erolkovi ale jezdí tam moje sestřenice Valča, co tu dneska se mnou byla. A když prostě spolu chodíme, tak bychom se na jednom koni prostě nevystřídali, protože to nejde. Takže druhý důvod, proč to, že tady nejsou koně pro mě. A jako třetí, což je blbost a údajně si to myslí mé trenérka, tak si vlastně myslí, že jsem křivá. Protože vlastně to jsem zvědavá, jestli půjdu vedle do té vesničky další, kde je moc koní. Tam je prostě strašně koní, je to velký, jo, a celkově to. Takže jestli tam budu mít stejné problémy, tak si dojdu na fyzio, protože tady, když jsem byla a jezdila, tak mi furt padá sedlo doprava a nebo doleva, záleží na jakou stranu vlastně já jezdím. Takže jsem vlastně tady furt přepadávala na jednu stranu a furt jsem si musela motat sedlo, no a nakonec se Benji ukázalo, že vlastně mu jakoby kazím záda, že je prostě nosí ocas na stranu a celkově ho potom bolí, takže prostě už si ta moje trenérka nepřála, abych její jakoby koně kazila, protože my prostě víme, ať už do doktorky nebo to, tak my víme, já jsem rovná, mě nic jako nebolí, nebo jako bolí mě třeba lopatka, ale to mám, když udělám blbej pohyb,
ale s tím to prostě nemá to, ale prý furt myslí jako něco z pánví a furt mi nutila, abych chodila na fyzio, ale prostě my víme, jak to je. A prostě já, kdybych se cítila křivá, nebo vemte si, já bych to cítila v té pánvi, protože kdo by to necítil, kdyby měl křivou jakoby pánev a vadila by mu přitom, jo, takže to já prostě neměla. Takže vůbec to jsme rovnou vyloučili a na fyzio jsem si prostě stejně nedošla. No a já jsem vlastně pravděpodobně dřív chtěla odejít už sama já od sebe, jenomže to prostě stihla dřív, než jsem to udělala já. Takže asi tak. Jako, co vám budu povídat, obrečela jsem to jako svině. Jo, fakt. Je tohle prostě strašně těžký. Vemte si nějakýkoliv sport, jo. Nemyslete prostě teď, že koně nebo to. Ale když prostě máte nějaký sport a najednou prostě s tím vyrůstáte od malička. Já jsem vlastně poprvé na koni seděla ve 2 letech. A od té doby se u koní držím, jo. Takže tak, vlastně na profilu mám tu fotku, když jsem když jsme byli 2, tak jsem vlastně seděla na naší bývalý kobyle, co měl taťka. No a to vlastně tam bylo moje úplně poprvé a od té doby prostě furt musím jezdit, furt. Jo, takže jenom tak jako pro informaci, tak to vás do toho trošku uvedu. No a já teda stále čekám a já se vám asi potom ozvu doma. A tam se asi s váma jako i celkově se tam s váma rozloučím a když tak vám řeknu ještě něco, na co bych si vzpomněla, co bych zmínila, takovýhle, jo. Já to tady začnu stříhat a ozvu se vám tedy doma. Ahoj, já jsem teda až teď doma, je 7:30 a až teď jsem se dostala k telefonu pořádně, protože mě se venku vybil a jo, můj nehet, já mám jako dobrý nechty a už se mi zase zničil, jo. Zvládám to, no. Anyway, já ty linky mám fakt jako katastrofa, musím jít odčít. No jinak, už mám umytý věci, jo. Tady. Jo, takže už to mám umytý a budu uklízet spokoj. A stříhat to video a pak se s váma rozloučím. Takže já... počkejte. Tak, lepší. Takže už vypadám trošku líp, jo? Jo, trošku nějak kulturizovaně. Jo, já jinak jako by mám uklizenou už a teda jdu se tady rozloučit teda. Asi vám k tomu nic moc nepovím už, protože mi přijde, že jsem řekla dost stručně, dost jasně, tak jak se věci mají. A už mě asi nějak nic nenapadá, co bych to... Samozřejmě budu v koních pokračovat, najdu si jiný místo. Je tu jako celkem dost možností, kde bych mohla prostě pokračovat. S koňmi 100% nepřestanu, i kdybych jako měla extrémně dojíždět nebo to. Je mi to jedno, prostě s těma koňmi nepřestanu, na tom si stojím a trvám a prostě budu hledat, dokud nenajdu. Takže děkuju, že jste se teda se mnou byli rozloučit, děkuju všem, co to dokoukali. Jak už jsem tak nějak koukala na ty videa, už je mám vložený vlastně a sestříhávám je, tak to trošku vypadá divně, protože něco je nastojato a něco je takhle položený. Takže úplně nevím, jak si to tady ten YouTube přebere, ale nějak snad jo. Nějak, když jsem na to koukala, tak to mělo 17 minut, ale myslím si, že s tímhle a ještě s těma fotkama to bude tak na půl hodiny plus minus. Takže tak, teď už teda prostě jenom budu čekat, hledat, doufat a nějak to prostě zvládnout. Takže se s vámi loučím a doufám, že ne u takovýhleho videa, ale možná, když se někam dostanu a budu moc vlogovat, tak třeba u dalšího videa zase příště. Vůbec nevím, jestli začnu natáčet na YouTube. Prostě nevím, třeba nějaký jako jiný vlogy než s koňma, až prostě něco najdu a takovýhle. Takže já to fakt ukončím, takže mějte se a čau.